Sadím všecko, ne, tu máš. Vem si toho na velkostky, já si hodím. Zlatý kostičky a zlatáčky. Yes, bůlač, negativec, kabelu lekce pozbyl. Londýn, 1535. Nova uvádí Princ a chuďas. Vaše veličenstvo, zpráva od královniny dvorní dámy. Je to syn? Sire, já nevím, já... Leve! Bože, kež je to syn. Másek, si je tu. Zaplať Bůh. No, dědicko. Konečně. Díky, Jano. Veličenstvo, smím vám co nejsrdečněji blahopřát jako první? Dejte na vědomost, že se narodil Eduard Princ Walesský. Příští král. Král. Příští král. Příští král. Příští král. Co se narodilo? Krásný chlapec. No bože. Mohl by se jmenovat Tomas. Tom. Zacpi mu hubu, ať neřve. O 12 let později. To odvoláš, přikazuju ti. Nikdy, seš mizernej král. Ha. Danieli Huntre, na kolena a odpros. Ne, tvé vévodství propadne. Veličenstvo, odpuste mi bláhový slova. A když ne, celý svět se bude mě doví, jak žebráš a toulačíš to mé Kenty. Já? A žebrat? Nikdo ti neuvěří. Ale jo, až budu král. A toulačíš se neříká. Že ne? Tak se bude, jako král to zavedu. Co se děje? Jdeme. To je král a princ. Podívejme se. To ta vlhkost jméno se nesvědčí. Pošlete mi pro kočár. Sire, moc se namáháte. Vaše veličenstvo by mělo odpočívat a přenechat břímě vlády věrným služebníkům. Ale kdež? Král nepotřebuje odpočívat. Chce jen svůj kočár. Víte, kdyby se ti neurození umyli a lépe oblékli... Nehleďte na tu chátru. Je to nevhodné. Ovšemže. K ničemu. Kdo bude vydělávat, co? Hranice už málem hoří. A já... Zapomněl. Odpust mi. Odpust, odpust. Na to ti kašlu. Tímto se oznamuje jménem jeho veličenstva krále Jindřicha VIII. Ochránce víry, že NASQVA bude pálena, dokud ji oheň nestráví. Na hranici s ní.
Ne, já nechci. Prosím, pane, věnujte penci pro spásu duše. Vyš ode mě. Pane, prosím. Dobře se dívejte. Kdyby to byl dobře, co to? Že? Dáš to sem? Dáš to sem? Na, tu máš. To ne. Tady někde je vrak. Hej, co je? Tady vrak, chyťte ho. Co se to děje? Místo! Místo! Konstáble, já nic neproved. Kdo viděl, co se stalo? To není moje kudla. Máš na to svědky? Jo. Může někdo potvrdit nevinu tohoto muže? Jinak propadne hrdlem. Já! Kde jsi byl, Tome? Já neudělal nic. Neudělal, já nic neudělal. Co se stalo? Pověz, chlapče. O, Tome, to on, viď. Odpusť. Nechala jsem tě v jeho drápech, odpust mi. Hej, jak se odvažujete zamykat přede mnou můj barák? Kde je ten malý zmetek? Já myslela, že s tebou. Jeho veličenstvo bolí noha. Okamžitě přineste nosítka. Ty tam. Obvyklejší je poklonit se, ale přijímám tvá otevřená ústa jako obdobný projev pokory. Odpusťte. Hned půjdu zpátky, odkud jsem přišel. Na otrhánce hovoříš spisovně. Máš hlad? Má matka mě učí líp mluvit, výsosti. A náš farář otec Andrew občas latinsky a... Díky, sire, nejsem hladový. Vyhlížíš zbědovaně. Dáš si trochu jídla. Ale to nejde. Pojď se mnou, vaše výsosti. A kdy jde především na těho výsost? Sem, tudy to půjde lépe. Kenty, sire. Tomas. A bydlíš kde? Odpadní dvůr, sire. Kašová ulička. Kašová? No, hloupé jméno. A máš rodinu? Ano, sire. Matku, sestry Nen a Bet a babičku. Otce ne? Nuže? Nemám otce. Já zase matku. Zůstaň tu chvíli. Co si dáš? Co máš nejraději? Sire,
Já jim všechno, co se naskytne. Vaše výsosti. Doneste mi vydatnou a chutnou svačinu, a to rychle. Vydatná a chutná svačina? Pověz to, McKenty. Hraješ si? Na co, Sire? Jen tak. Máš přátele svého věku? To ano, Sire. Můj nejlepší přítel je Dan Hunter. Taky Steven Bartlett. Jak si hrajete? No, jsem tam, dole u řeky. Bojujeme klackama jako mečem. Ale ne pravým, jako je ten váš. A, šerm. Máte pravidla? Ostří v rovině, obrat vpravo, výpad a protivýpad. Popravdě, Sire, tam dole u řeky se spíš zabahníme od hlavy k patě, výsosti. Nemějte to za špatnost. Špatnost? Kdybych tak mohl alespoň jedenkrát obléct si hadry a cákat se v blátě, aniž by mi to zakazovali. A já zas aspoň jednou v životě vyzkoušet takové šaty jako tyto? Odpustíte, Sire. Zapomněl jsem, kam patřím. Není co odpouštět. Dolů s těmi hadry. Můj pane, na chvíli si splníme svá přání. Dej sem čapku. Je to možné? Ty oči, ústa, dokonce i hlas. Téměř stejné jako mé. Kdo rozezná Toma Kentyho od prince? Na, otři si tvář. Okamžik! Užijme si té příležitosti. Yes, než se vrátím, si princ. Nad hostina? Vaše výsost si žádala vydatnou svačinu. A to je ono? Jen pro mě? Nejste spokojen, výsosti? To ne. Ne, jen... Postačí vám? Ty tuny? Skutku vydatné. Cesty, ohni skrčku! Výsosti, smíme začít? Radši, výsost, usednout? Thank you.
Děkuji. To bude vše. Vše, vaše výsosti? Ano. Přál bych si pojíst zcela sám. Nemusíte na mě zírat, přehlížet. Leč výsosti, jídlo musí okusit váš královský ochutnávač. Proč by musel, copak, což nemohu okusit sám? Což se obveselit v blátě? Přišel jsem si zahrát hru v dřevní šerm. Tome, není ti nic? Jsem jen šťastný. Scháněl tě tvůj táta, Tome. Leč já nemám otce. On se zcvoknul. Starý John Kenty ho nejspíš mlátil přes moc. Tome, nejlíp uděláš, když se na čas chováš. Tvůj fotr baží po krvi. My radši taky zmizneme. Co když se vrátí? Opustíte přítele? Dej si na něj bacha. Cena jablka. To jsou k nám ale hosti. Nemáš ani na šťopku. Což kdybych si jedno vzal a zítra sem dám poslat za dvě. Hned za dvě? Tak jest. Totiž nejsem žebrákem, jímž se jeví. A já zas nejsem blázen, jak ti připadám. Klid se odsuď, nebo tě dám sebrat za zlodějnu. Rošťák drzá. Vaše výsost měla v skutku hlad. Ano, ba. Tomu říkám nášup pro prince. Výsosti. Velká svatá pečeť. Smím ji opět uložit? Ne. Potřebuji louskáček na ořechy. Ořechy? Louskáček? Jak vtipné. Fantastické. Na, jedno zbylo. A nejpozději zítra chci vidět ten dvojnásobek. Díky, dobrá ženo. Svůj slib splň. Ale dobrá ženo, ty jsi zabloudil z paláce, nebo co? Tak jest. Nevyzraď mě. Pane, smím se na něco zeptat? Výsosti? Když princ, totiž já, vyrazí do Bla, si vyjdu na procházku, jak dlouho můžu být pryč? Výsosti, to je nějaká hádanka. Ne, to je fuk. Na tom nezáleží. Ach, sire, kde pak jste? Ale nejsem žebrák. Hm.
Srať se odsud, trošťáku. Alespoň pokud vím, správně máš zvolat. Stůj, kdo tam? A já zas vím, že když nezmizíš, nadělám si ze tvých střev podvazky. Nech mne projít. Jsem princ z Walesu. O, to račte prominout, královská výsosti. Ne, paní. Zmiz, zpratku. Dobrá. Toho budeš litovat. Jane Greyová. Výsosti, bratranče. Dobrý den. Tedy, co vás přivádí? Což jsme si neujednali schůzku k učetbě Aristotela. Aristotela? Již mi nehodláte vypomáhat se řečtinou? To nemohu. Jak libo. Leč posadit se snad smím? Zajisté. Odpustíte. Trochu jsem se zapomněl. Dáte si něco k jídlu? Děkuji. Ne. O, ale to byste měla. Zbyl mi skvělý kus vepřového, skoro netknutý, tam v té bedince za... vámi. Bratranče, cítíte se dobře? Víte, má paní, já... už tak dál nemůžu. Výsosti. Nejsem váš bratranec, ani princ. Eduarde. Vypadám stejně, to je pravda. Oči a uši, všechno. Když jsem se na sebe podíval, na chvilku jsem si myslel, že jsem princ, ale nejsem. Jsem Tom Kenty, žebravý kluk. Z odpadního dvora, Kašové uličky. Princ je nemocen. Hledáváš? Kradeš? Koleduješ si o malér. Hledám odpadní dvůr. Kašovou uličku. Tamhle. Tak hochu. To má být hra? Chlapče. Já... Mluv. Já... Co pak je to za koktání? Já... byl to omyl. Vidíte? Jenom hra. Já vběhl do dvora. Dav mě vtlačil. A pak přišel princ. Šli jsme chodbami. Říkal, že touží hrát si v blátě. A já zase po přepichu. A jídlo. Tolik jídla. Vím, bylo to špatné. Milost, nedejte mě stít. Stít tě? Já tě nikdy nedám stít. Buďte požehnán. Od nynějška proti vám neřeknu křivého slůvka. Sire. To by mohlo být vážné. Nesmysl. Kolik prstů vidíš? Přesně tři, sire. Vida! A jaké je tvé jméno, původ a titul? Tom Kenty, sire. Syn Johna Kentyho. Žebrák. Sire, směl bych provést jeden pokus? Pamatuje si vaše výsost něco z latiny? Latinsky trochu umím. Deus Rex? Verus et patronis fidelis?
To je snadné. Odpověz mu, synu. Enricus Estrex Verus et Patronis Fidelis. Bravo! Výborně, ano. Slyšíte? Jen ten, kdo neví, že dobrý král Jindřich je ochráncem víry, je skutečný blázen. Je to přechodná nevolnost. A vydatný odpočinek jistě napravím. Jděte! Vaše veličenstvo. Princ potřebuje klid. Pojď blíž. Uvědom si jednu věc, chlapče. Slabost jako tahle, jakkoliv pomíjivá, je brána do kořán pro toho, kdo by tě chtěl jednou provždy odstranit. Brzy usedneš na trůn a bude na tobě ležet osud celé Anglie. Nikdy. Už nikdy, chlapče, nepopírej, že jsi můj syn. Přísahaj! Přísahám. Tak. Jdu spát. I ty jdi. Veličenstvo. Promiňte. Mohl by mi někdo poradit cestu k příbytku Kentiu? Páni Johne, koukni, koho jsem čertě přinesl. Tak, chlapeček myslí, že si přileze ke křížku a tatík mu padne kolem krku? No jen doufej, jenže jde o krk. Tvůj nebo můj? Ty jsi John Kenty? Co to plácáš, kluku? Teď vím, proč tvrdil, že nemá otce. Počkej, já už ti vtluču rozum do palice, kluku. Nejsem tvůj syn, ale princ z Walesu v jeho šatech. Tak ty takhle! Kde je Tom? Kde je? Ruce pryč od mého syna Johna Kenty! Vypadni, nebo taky jednu schytáš. Tome! Pojď se mnou domů. Otec tě už nebude ubližovat. Nejsem Tom Kenty. Jsem princ Waleský. Bože, Tome! Co jsi mu to udělal? Přišel o rozum. Tome, pamatuješ si mě? Svou sestru Nen? Já mu něco připomenu. Ve jménu mého otce, dobrotivého krále Jindřicha, poslyšte mě. Musíte do paláce žádat svého pravého syna. Varuji vás, budete viset. No tak, braši, co vám ten klučík udělal, že si vysloužil takový povyk? Rozlil pár piv? Já je rád zaplatím. Hele, tenhle spratek zrazuje vlastního tátu. Tady veřejně a velezrádně vykřikuje, že je syn krále. Dobrý král netluče své milé podané. Kde jsi to žil? Tohle je zem Jindřicha Tudora. Zkus být sopat. Moc rád. Zadne to! Oh.
Děkuji. Vy mi ctí. Klapče, na schody. Pozor! Jedem! Hele, počkej, ještě se setkáme. Jo. Sakra. Výsosti. Váš otec dychtí zvědět, zda jste se už zatavil. Já spal. Nikdy jsem se tak nevyspal. Výtečně. A teď už víte, kdo jste? Královský syn. Teď ne. Blahopřeji, výsosti. Chvíli jsme o vás měli velké obavy. Děkuji. Budete se přát umít? Nejsem oblečen. Máte přeci župan. Může... A mohu v tom jít ven? Jít ven? Zajisté, ke studni. Umít se. Výsosti, to je má povinnost přinášet vodu. My jsme vaši komoří pro toaletu. To jako na to... Komoří pro toaletu. Staráme se o vaše královské žínky, mýdlo a vůně. Spal jsi jako na jehlách. Na tomto by neusnul ani chůďas. Měli jsme si to vyměnit, jak se zdá. Radši pojedem. Čím dál budeš od svého otce, tím líp. Ale to nebyl můj otec. Já zapomněl. Ty své voda z Norfolku. Nejsem. A kdo jsi ty? Hendon. Miles Hendon. Na cestě domů ze Španěl. Šťasten, že vám může být k službám vaše veličenstvo. Zachránil jsi mě. Ne, to ty jsi mě zachránil. Ne, ty jsi mě zachránil. Tak tedy dobrá. Nerad se vychloubám. S mečem umíš zacházet? Bravurně. Děkuji. Chci se umít. Kdo ti v tom brání? Ano. A vy jste komoří pro... Komoří pro osušky tváře, vaše výsosti. Voní balzám. Balzám? Výsosti, to je na tvář a ruce. Voný? Spíš odporný. Vezmu tě ke svému otci. Tam budeš mít bezpečí a stravu, dokud nevymyslíme, co s tebou. Potřeboval bych vodu na mytí. Venku je studna. Venku? A už jsi někdy viděl studnu uvnitř? Ty usedáš bez dovolení? Dovolení. Se mnou si můžeš sednout, kdy se ti zachce. Ubohý hochu, co jsi musel hroznýho prožít, aby si smyslel, že musíš prosit o svolení usednout. Ne já, ty. Tvůj táta je horší, než jsem myslel. Král je dobrý člověk. Ve srovnání s tvým otcem možná. Což otce nemají rádi? Žádný strach, hrdino.
Ten můj má dost místa v srdci pro nás oba. Pojď. Chtěl bych už být doma. Jedeme. Zvěřina mi ve Španělích chyběla nejvíc. Já upřednostňuji hovězí z anglických dobytčat. Dobrá, tak si dáme hovězí. Nelze mít ti obého? Proč ne? Ty jsi ale filuta. Návrat domů chce hostinu. I s kachnou. Sára jí ráda. Sára? Kdo jest Sára? Jak pohled do nebes, z nichž na tebe shlížejí hvězdy. To je moje Sára. Jak se v mé klášterní cele ve Španělích týdny slévaly v měsíce a měsíce v roky, dávala mi sílu vydržet. Před odjezdem jsem dal slavnostní slib. Slavnostní slib Bohu, že do mých 35. narozenin jí co? Přivezu z Londýna toho nejotrhanějšího uličníka jako fackovacího panáka. Oh. Tady máš. Děkuji. A koupil jsem ti košili. Není o moc lepší než tvá, ale navíc už nemáme ani tu vintru. Díky ti. Máš vybrané způsoby na tak nízký původ. Jsi dobrý a šlechetný muž, Milesi Handne. Oh. Jeden mnich v Santiagu mi kdysi řekl, že vše, co člověk v životě rozdá, jde svou cestou a narůstá. A nakonec se mu vždycky vrátí zpět hojnější a ryzejší. Věz, že i to, co zdal mě, se ti stokrát vrátí. No, nějak to bude. Věz, že na to dohlédnu. Musím se ti nyní svěřit. Poslouchej pozorně. Jsem jedno ucho. Nejsem Tom Kenty. Ale Eduard, princ Walesský, jednoho dne usednu na trůn a ty budeš odměněn. Už se moc těším, chlapče. Nevěříš mi? Ale ano, ovšem. Ráno jsi mne nepochopil, když jsem ti vytýkal usednutí bez svolení. Já totiž toto svolení uděluji, nikoli o ně žádám. Ach tak, chtěl jsi, abych já žádal tebe. Ovšem, což lze sedět v přítomnosti budoucího krále? Probůh, ne. A teď zase. Žádám o odpuštění, vaše veličenstvo. Uděleno. Usedni. Děkuji. Vaše výsost je spokojená? Je. Aha. Počka. Až se vrátím do Westminsteru, přijedeš uplatnit svůj nárok? Jistě. Chtěl bych být rytíř. To lze zařídit. Ne, já mám nápad. Chci královskou výjimku. Jako? Stále svolení sedět v přítomnosti krále bez požádání. Budeš je mít. Tak dobrá, malý Norfolk. Zhůru na Hendenhall. Nejsem vévoda z Norfolku. To je báječné. Zajisté. Výsosti mohli, zasloužili by si teď vaši služebníci letmou chviličku volna, v níž by si odpočali. Oh. Pošlete mi někoho na hraň. Výsosti.
dveře. Jaký má tenhle úbor smysl, když si v tom nemohu hrát? Výsosti hrát je počítáno se studiem, státními záležitostmi, ale hry ty jaksi... Snad by postačil kuchtíček? Fajn, jsem s ním. Výsosti, kuchtík. Vida, šlo to. Pokloň se před princem, kluku. Obvyklé je poklonit se, ale v tomto případě postačí, co by projev pokory otevřená ústa. Můžete jít. Klid, příteli. Teď, když jsou ty panáci pryč, ukaž, co umíš s mečem. Ale sire, já nikdy nedržel pravý meč. Řeknu ti tajemství. Já taky ne. Jo. No. Sbohem, vaše výsosti. Díky ti. Díky mně? Oh, sire, já děkuji vám. Až tohle to uslyší máma. Chtěl bych jít ven. Zajisté, výsosti. Ne takhle. Ne jako on. Výsosti. Ne jako on. Tedy princ. Jo, už ho vezou. Já uvidím. Co se tam děje? Výsosti. Zapte ho. Bezvýznamná záležitost, vezou vraha na šibenic. Ne. Totiž rád bych věděl víc. Koho zavraždil? Mohu to zjistit, výsosti, leč soudím, že tím netřeba jitřit vaši mysl. Zeptejte se, prosím. Král mi zvlášť kladl na srdce, zjistěte aby... to. Jak si přejete? Divné ticho. Musí dlít na modlitbách. Kde to jsme? To je klášter řádu svatého Benedikta. Zdejší opat je přítel mého otce. Snad nám dá najíst. Kam až to došla Anglie? Král neměl na vybranou. Kláštery byly přebujelé. Opati tlustí a chamtiví. Tak? A tvůj Jindřich snad není? Chamtivý či tlustý? Tohle byl můj patron. Svatý Antonín. Hledač zbloudivší. Když jsem se cítil ztracený, modlil jsem se k němu. Kdybych jen tušil. Promiň. Co? Ty nemáš čeho litovat. Výsosti, podle všeho ten muž tady na tomto náměstí probodl kupce Roberta Hargravea. Žádné slitování! Pověste ho! Nechte ho promluvit. Přiveďte ho sem. Výsosti, mějte slitování s nevinným. Čím se hájíš? Výsosti, jeden chlap mi vtisknul do ruky nůž a začal řvát pomoc vrah, jako bych to byl já, ale musel to být on. Tohle říkají všichni. Dali nůž do ruky,
křičeli pomoc, jak trapná výmluva výsosti. Třeba je to pravda. Viník by si možná vymyslel něco lepšího. Oč mu jde? Můžeš. Toho může popsat? Ano, výsosti. A ještě něco víc. Jeden vězeň mi vcele řekl jeho jméno. Je to známý zloděj, nějaký John Kenty. Už párkrát hodil svý lumpárny na jinýho. Výsosti, celá tato konstrukce se zakládá jen na výmyslech. Potřebujeme důkaz. Ovšem, než někoho popravíme, musíme mu dokázat jeho vinu. Nebudeš oběšen, dokud se nenajde a nevyslechne ten Kenty. Bůh vám žehnej. Jo, a byl s ním jeden kluk, musel něco vidět. Zařiďte to. Sláva princi Eduardovi. A Bůh mu žehnej. Zdá se, že nezbývá než kluka najít a vyřídí to. Jo, to si pič. To bylo skvělé představení, výsosti. Děkuji. Prostý lid si uvědomí vaši moudrost a šlechetnost. Jste poctou anglickému trůnu dřív, než jste naň usedl. Dobře. Tak nenapadá, výsosti, pokud se ovšem sluší to připomínat. Během oné vaší, jak bych to jen, slabé chvilky, kdy jste krátce zapochyboval o svém královském původu a hlásil se k jistému, značně méně významnému. Jakéže jméno jste to užil? Já už nevím. Tom. To mohl být? Tom. Jistý? To je možné. Ano. Je to možné. Snad tu někdo bude vědět, co se s opatem stalo. Pohlídej koně. Prosím? Hanebníku, styč se! Jdeme, tak pojď. Já toho vepře neukradu! Ten hoch, nějaký hoch s vepřem! Moje, prosátko, moje! Kde je můj přítel Miles? Pojď ke mně! Moje, prosátko! Moje, prosátko! Moje, prosátko! Lebejcí prase, tak to se bude soudci líbit. Nic se mou, hratak! Já to neudělal! Já ne! Pomoc! Já nic neprovedu! Au! Synu, slyším, že se tvé zdraví zlepšuje tak rychle, jako mé upadá. Prý už si se stačil předvést lidu. Ale můj milý, ještě nejsi oprávněn udílet královskou milost. Chceš snad můj trůn ještě než odejdu? Odpusťte mi, vaše veličenstvo. Nechte nás, vaše veličenstvo. Chci si promluvit se synem o samotě. I vy, drahý lorde. Jak si veličenstvo přeje? Vaše veličenstvo, ten muž, co ho věšili, mám dobrý důvod věřit, že je nevinen. Moc dobře si udělal. Možná jsem příliš často zapomínal, jaká síla je v milosrdnosti. Až zemřu, myslíš, že na mě bude lid Anglie, rolníci, chudina, vzpomínat v dobrém?
No, nezapomenou na vás, sire. To jistě ne, synu. Diplomatická odpověď. A co ty? Zapomeneš, jaká bestie a padouch byl tvůj otec? Ponecháš si z něj jen to dobré? Můj otec? Pokusím se. Přísaj. Přísahám. Dobře. Dobře. A teď? Hartford bude tvůj Lord Protector. On je darebák. Nemáte ho rád? Stejně jako nežit v zadku Anglie. Ale zákon praví, že nezletilý král nemůže vládnout Anglii bez protektora. Když už ti musím dodat ďábla, tak ať ho alespoň dobře znáš. To pamatuj. On zas nemůže vládnout bez tebe. Tak. Jdi. Jak se jmenuješ, hochu? Eduard Tudor. Eduard. Tu? Jsi pravé jméno, kluku. Odkud jsi, kde bydlíš? V paláci Westminsterském. Drzostí si dvakrát neprospěješ. Říkám, že jsem princ z Walesu, syn... Syn Miles Hentna, pane. Promiňte, já nechal jsem ho bez dozoru. Jste otcem tohoto chlapce? Ano, a prosím, jeho jménem o schovývavost. Nabádal jste ho ke krádeži toho vepře? Já žádného neukradl. Proč by princ z Walesu kradl vepře? Odpusťte, pane, občas má o pár koleček víc. To je vedlejší, ukradl vepře a bude potrestán. Cena toho vepře? Na šilinky 6, pane, ale... No tak je to jasné. Za krádež na šilinky je trest smrti. Chlapče? Počkat, ne. Takovej drobek. Tak co zas máte, ženská? Vystydne mi oběd. Oběd? To má být spravedlnost? Kdyby otec věděl, co se děje jeho jménem. Možná stálo míň. Nemohlo být víc jak za šiling, když to promýšlím. Takovej chcípáček. A tenhle ten taky. Připomíná mi mýho vlastního kluka. Budiš mu zem lehká. Tak dobrá, jménem jeho veličenstva. 12 rad bičem. Budu zbičován? To už nějak zařídíme. Ne, stálo 2 šilinky 6. Měla bys si to rozmyslet. Nedám ti svý prase za šiling. Mám snad říct jeho ctihodnosti, že jsi lhala pod přísahou. Ne. Tak ho přines, až se setmí. Příteli, dovol, nech toho chlapce. Celá ta záležitost je nedorozumění. Můžeš přece říct, že jsi mu už nařezal, kdo to pozná. To nemůžu udělat, takovej je zákon. Ach tak, summa cum laude, to je taky zákon, přítel. Cože? Summa cum laude, zákon o následném zločinu. Co? Stručně řečeno, zločin krytý předchozím, zisk levného zboží a nebo zvířete, jakožto výsledek, quid pro quo, čili právní skuliny. Zmiz odsaď, nebo tě zbičuju taky. Ale tvůj přítel soudce by neměl na vybranou. Summa cum laude je prohřešek trestaný provazem, natahováním a čtvrcením. Vážně? Pro bono. Žádné výjimky. Čumákem laudavě? Přesně tak. Summa cum laude. Vypadněte oba dva. Velmi moudré, příteli. A pro právní pořádek bys měl vrátit to prase. Vrátím. A zaplatit té dámě.
No jasně, dám jí dvojnásobek ceny. Ne, víc. Trojnásobek. Desetinásobek. No, i kdybys pak přišel před soud, budeš kryt právem jamón de chorizo. No. Pamatuj si ta slova, můžou ti zachránit krk. Jamón de chorizo. Tvá latina je strašná. Naštěstí až ne tolik jako ta jeho. Co je jamón de chorizo? To bylo španělsky. Španělsky? Mhm. A význam? Kořeněné vepřové maso. Řekl vám? Co? Objasním vám to. Budu váš Lord Protector. Víte, co to znamená? Je to ten, bez něhož nemůžu vládnout. Chyba. Ten, co bude vládnout sám bez vás. Od teďka budeš dělat přesně to, co ti řeknu. A kdy ti řeknu. Jinak tě, příteli, odhalím jako podvodníka, jímž jsi. A tvou hlavou na kůlu ozdobím městské hradby. Rozumíš? Když víte, kdo jsem, proč neskusíte najít pravého prince? Proč? Přistavte královský kočár. Sire, kam chcete jet? Do odpadního dvora v soukromé za... Potom vám vůbec nic není. Vaše výsosti, jsem v prekární situaci. Lord Hartford výslovně zakázal, abyste... Snad by bylo lépe vyřídit to s ním. Kdyby ses nikdy nesmočil nohy v blátě, chtěl bys to zažít? Nebo ne? Není ženy krásnější nad lásku mou, Sáru. Nevyměnil bych jí za celý svět, kdybych měl vyslyšet něčí tajnou touhu, vypálel bych ho v blátě celého hned. Tak bahna se ti zachtělo? Ne, půjď. No dobrá, tak se ti ho dostane. A teď? Pověz mi, co jsi to slíbil tvé Sáře? Že jí do svých 35? Co? Co? Ty jsi ale nezdvořák. Navléknu snubní prstem. A ty tvé narozeniny jsou dnes, je to tak? Ne, zítra. Jdeme právě v času. Snad. Vaše výsosti, v tuto hodinu se král ukládá ke spánku. Už toho mám dost, slyšíte? Tohle není palác, ale vězení. Jeho královská výsost, prince... Pusťte nás. Pojď, chlapče. Posaď. Vaše veličenstvo. Zaspíváme si. Vzpomínáš písnička, co jsem ti broukával. Veličenstvo, musím se vám teď doznat. Dřív, než se tenhle zmatek změní v něco daleko horšího. Ty se chceš doznávat? Oh, můj synu. Ne ty, já se teď budu zodpovídat. Ah, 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 ah.
Zapomněl jsem vlastní verše. Veličenstvo, dovolte mi mluvit. Jsem unaven. Sire, já vím, slíbil jsem nikdy nepopřít, že jsem váš syn a že odolám lordu Hartfordovi. Ale sire, já nejsem váš syn a on to ví. Nemohu být král, jsem Ton Kenty a mám vlastního otce. A musím se s ním vyrovnat. Nějak. A sire, stýská se mi po matce. Chci se k ní vrátit. Sire? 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 Pomoc! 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 Král je mrtvý! Pomoc! Veličenstvo, Lord Protektor vás co nejúctivěji prosí o schůzku. Uvolněte cestu králi! Jeho veličenstvo král. Vaše veličenstvo. Tak ty jsi chtěl jet ven? Snad navštívit příbuzné? Musí ti chybět. Tak mě napadá, když ty si tu žiješ úplně jako král, neměli by trpět v chudobě, snad abychom se po nich podívali. Kde pak žijí? Oni bydlí... Dohlédnu, aby byli zaopatřeni. Vzpomeň si, kde jsou. Já se nepamatuju. Ach tak. Trocha rozvážné nezdílnosti. Mou rodinu z toho vynechte. Podcenil jsem tě, chlapče. Třeba bys mohl mít podíl na hře, až bude po všem. Takže vládnout zemi je pro vás hra? Můžete jít. Veličenstvo. Nejdřív opatství, teď tohle. To je Hendon Hall? Ne ten, co jsem kdysi opustil. Haló? Počkej na mě. Tady. Nezastýváš si se mnou. Co? No tak, jen se nedělej. Přidej se. Koukám na žábu, mám už smutku nad hlavu. Žába koukne na prince. Vládnou ty legrace. Jak já zbožňuju teplý vdolky. Co říkáš, lásko? Jen si tak opejkat vdolky a o nic se nestarat až do konce života. Hugo. No pane jo, můj ztracenej bráška. Právě včas na vdolky. My mysleli, že je v plánu. Co, že jsem mrtvý? Proč pak? Byl jsi pryč, co mě čekalo. Otec psal do kláštera, abych zůstal, že čas k návratu ještě nedozrál. Kde je? Ne. Kdy
5-6 let. To je nesmysl. Minulý rok mi přišel od něj dopis. To ty jsi to psal. A Sára dostala podobný dopis. Ze Santiaga, že jsem už zemřel. Hůř. Nejdřív se oženil s jednou Španělkou. Až pak si umřel. Co se s tebou stalo, bratře? Co tě tak zkazilo? Ta rána. Ještě, že se Sára měla o koho opřít. Co mě zkazilo? Jo. Ty se ptáš? Ano, to se ptám. Ten otcův pohled, když sklouznul z tebe na mě. Plný opovržení. To přece není pravda. Miloval tě. Ne. Všechno, co jsi dělal, v něm budilo nadšení. Stupidní historka, co jsi vyprávěl. Nejapná písnička. Dobře věděl, že byly nejapné. Jo, a přesto tě zbožňoval. Byl jsi odporný, pitomý a zkažený. Ale pořád Miles tohle, Miles tamhle to. Jakoby slunce nemělo zapadnout, dokud se vážený pan Miles Hendon, prvorozený syn a dědic, bude hřát v jeho světle. O všechno jsem se s tebou vždy dělil. Co je to tady za výtržnost? Zatkněte toho muže. I kluka. Zatýkáte mě? To jeho zatkněte. Jste zraněn, Sire Hugo? Sire Hugo! To já jsem tady prvorozený. Mně přísluší všechny statky a titul. Žádám vás o spravedlnost. A té se ti dostane. Vniknutí a vloupání, zlé ublížení na těle a taky pokus o vraždu. Odveďte je! Ne! Marci! Viděl bez uchýho. Opatrně! S novým stolem. Lorde Hartforde. Ano? Můj pane,
Promiňte, ale je tu několik drobností, které je třeba vyřídit tady v listinách, vidíte? Zde například tohleto. Vaše veličenstvo. Ne, to nepodepíšu. Ale vaše veličenstvo... Nové daně? Lidé už nemají nic ke zdanění. Jděte. Ne, zůstaňte. Veličenstvo? Veličenstvo, tyto daně jsou nezbytné. Už byly schváleny. Mnou nikoli. Nač jsou určeny? Ty jsou na královský dvůr a na jiné... Na nové stoly, i když těch starých je dost? Jako váš lord protektor? Na nich trvá. Ne. Já jako váš král musím trvat na prověření všech výdajů. Každé pence. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Další. Ty tam. Já? Ne, díky. Přistup blíž. Nechci, protože tvůj Bůh se mě zřekl. Nemůžeš mi pomoct. Třeba ano. Milesi, pojď. To jsem já. Bůh ti žehnej, synu. Otec opat. Teď jen bratr Matouš. Klášterům a mnichům tyto časy nesvědčí. Ani mě. Za poslední týden jsem ztratil svého otce. Lásku. I svobodu. Mám plán. Jak zajistit útěk, zítra buďte připraven. Útěk? A chlapec? Chlapec. To ne, ne. Moc nebezpečné. Jeho musíte zachránit spíš než mě. Vždyť má celý život před sebou. Jane, použiješ ten papír a brk? Ne, nikdy. A mohu já? Jen když slíbíš, že zůstaneš věrný svému přesvědčení. Buď tím, kým jsi, nikdy se ho nevzdej. To chtějí, abych udělala já. To je prosté. Slibuji. Sbohem. Sbohem, Jane. Zacházejte s ní slušně, aspoň teď! Teď je pohodlná, veličenstvo? Ven, prosím. Hned. Ven. Jděte. Tak. Všechno hotovo? Králi trhane? Tvár roucha? Koruna? Ano. Úžasné, jak skvěle ti ta čapka padne, že? Já nebudu vaše loutka. Mimochodem, tvá matka se má dobře i sestry. Nen, tuším, a malá Bet? Jestli jim ublížíte. Proč bych to dělal? Dokonce jim pošlu i trochu peněz. Tedy z výběru nových daní, jejichž podpis, jak věřím, teď přece jen zvážíte. Veličenstvo. Jsem rád, že pustili Jane. Ty ne? Už vytrpěla dost. Všiml ses její tváře? Co? Pustili? Co je to za divadlo? Otče na nebesí. Bože. Sleduj se nad duší Jane Hamiltonové. Jane. Když oheň zaručeně a spolehlivě očistí od hříchů duše i těla. Thank you.
Proč? Vyznávala víru novokřtěnců a odmítla se jí zříct. Pojď odsud. Právo, které zostudilo Jane a vás všechny, je hanbou Anglie. Dohlédnu, aby bylo navždy vymíceno ze všech zákonníků. Jo, tam máš k tomu vojsko. Dost, chlapče. Není vhodný čas ani místo. Jsem princ Walesský a mým otcem je král Jindřich. Až se vrátím do Westminsteru, uslyší o všem, co jsem spatřil tady i jinde. Ten už těžko něco uslyší. Ale ano. Tak to už spíš hluchej. Co ti myslíte? Jindrovi jsou uši na nic. Co? Náš král Jindra je mrtvej, brachu. To jsi nevěděl. Bude mít novýho. Malýho Edíka. Korunujou ho, co nevidět. Král je mrtev. Král je mrtev. Milesy, pokud je otec mrtev, jsem králem já. Musíme se dostat pryč, do Londýna, neprodleně. Ty s tím snad nikdy nepřestaneš, co? To už není legrace, můj příteli. Ale my musíme do Londýna, dřív než korunují nepravého krále. Naposledy mohl bys už držet klapačku. Vy dva, vstávat! Jste zvířata, ne lidi! Aho! Toho kluka nechte být, je nevinný! Puste ho! Taky nás upálí? A! Honem, tu máte. Musíte prchnout do Francie. Tento list vám zabezpečí průvod. Ne, musím bezodkladně do Londýna. A já zase za Sárou. Jestli mě zradila, tak snad... Zradila tě, ale nevědomky. A chtěla by to napravit. Sáro. Prosím, odpusť mi, má lásko. Nepřestala jsem tě milovat, i když jsem tě měla za mrtvého. Ani já. Šťastné narozeniny, miláčku. No tak, a teď rychle. Než váš bratr zjistí, že mu zmizela žena a nejlepší koně. Žijte blaze a dlouho. Chlapce vezmete sebou? Pod jednou podmínkou. Už žádné plácání o vévodech z Norfolku. Slibuješ? Já slibuju, že už se na tebe nikdy neutrhnu. Ale to nejde. Jsem králem Anglie. Promiňte. Uličník. Ani špetka vděku za to, jak jsem se s ním vláčel, radil mu a dokonce zachránil život. Teď musíš chránit svůj. Pospěšme. Máš pravdu. Bůh vám žehnej. A díky. Jedeme. Oh, tohle napsal ten malý žebrák? A ještě jsem mu ušetřil výprask. Jsem Edward Tudor, prince Walesu, syn krále Jindřicha 8. zrozen 11. dne měsíce října, léta páně 1500. 35. To všechno napsal? Latinsky. Latinsky? Skvělou latinou. A taky skvělou franštinou. A taky řečtinou. Vaše veličenstvo, vím, že to přichází brzy po smrti vašeho otce, ale dnes je šťastný den, den vaší korunovace. Odpusťte, veličenstvo, avšak dnes se musíme povznést nad osobní žal. Anglie slaví. Co mám dělat? Usmívat se. To se po vás žádá. Lid vás za to bude milovat. To je ono. Thank you.
Mávejte, veličenstvo. Máš co vysvětlovat v případě vraždy. Kde je ten klok? Bože všemohoucí, jenž vládneš nad říšemi celého světa a určuješ jejich běh a řád ku tvé boží slávě, zhlédni vlídně na své pokorné služebníky zde shromážděné a požehnej zvláště Eduardu Tudorovi, aby se mu vždy dostávalo moudrosti, milosrdenství a boží milosti vládnout co by tvému zástupci na zemi. Tome, si to ty? Tome! Co se to s tebou stalo? Neuděláš nějakou hloupost, že ne? Už zájem své rodiny. Haló! Prosím za odpuštění, vaše veličenst. Tuto korunu jako znak a symbol vašeho majestátu. Ne, to nemohu. Nejsem Eduard Tudor. Je mi jedno, jestli mě pověsíte, ale matku a sestry nechte na pokoji. Veličenstvu se ve chvílích vzrušení vrací jeho nevolnost. Musíme urychleně pokračovat. Arcibiskupe. Já, to je neregulérní. Pokračujte. Tuto korunu jako znak a symbol ne! vašeho... Co to má znamenat? Co to je? Co se děje? Zadržte! On není král. To je neslýchaná drzost. Já jsem Eduard Tudor. Chopte se toho trhana! Ani se ho nedotkněte.
On je pravý král. Arcibiskupe, pokračujte. On ví, že já nejsem pravý král. Proto mě chci dát korunovat, aby mohl v pozadí vládnout sám, vaše veličenstvo. To je nesmysl. Jsem toliko Lord Protector. Zatkněte toho kluka. Zatkněte oba. Poroučím to. Říkal, že když ho nebudu poslouchat, nabodne mou hlavu na kůl. Vyhrožoval mé rodině. Otec vám nikdy nevěřil, strýče. To by mě snad tvůj otec neurčil protektorem. Připouštíte, že toto je syn krále Jindřicha? Zatkněte ho. Nesahejte na mě. Škoda, mohlo nám to spolu docela žít. Bůh chraň krále. Vaše veličenstvo? Odpusť, Tome. Trvalo to déle, než jsem čekal. Není co odpouštět. Dolů s těmi hadry. Okamžitou platností si vypovězen z Anglie bez možnosti návratu. Za život děkuji svému synovi. Hugo Handne, i ty půjdeš do vyhnanství. Sňatek, který ses vynutil lží a podvodem, je neplatný. Sáro, jsi volná a smíš se vdát dle své vůle. Milesi Handne, za služby prokázané koruně... Já už svou odměnu mám, ale... Pane, nemůžete sedět v přítomnosti krále. Ale ano, mohu. Ano, může. Udělil se mu toto právo na věčné časy. Pro takovou poctu není precedens. Tak tedy ustavíme nový precedens. Ve jménu... Právem jamón de chorizo. Jeho veličenstvo král Eduard se omlouvá za nepředvídané a neúmyslné prodlení při splátce dluhu vůči vám. Za co? A toto jest úrok. Představujeme Lady Bedkentiovou. Na českém znění spolupracovali Radek Škvor, Lukáš Hlavica, Miloslav Mejzlík, Jiří Zavřel, Libor Terš, Zuzana Hikišová, Blanka Zdichincová, David Novotný, Pavel Vondra, Julie Alexandridisová, Petros Alexandridis, Vojtěch Rohlíček, Jan Hanžlík, Karel Sýkora, Jana Vacková, Jiří Ackermann, Pavel Černý a Hana Krtičková. Pro Holmark vyrobilo studio Impala. Na Danieli Huntre a pros o milost. Nikdy ty lotře. Do střehu. Ještě 5 minut.